Diera verč. Paráda, tak sme tu dostali. Krávo. Nevadí. Vracejte se Tam dolů. Nie, nevracame sa. Ne? Gnidovi, všetci Gnidovi. gnidovi. Zabru nás tu, neriešte to, pôjdeme cez low sec. Celý fight majú fight. Chyťte Proteusa, Proteus je primary pre DP zlodej. Jo, by to bublinu. Celo nebude, nevadí, nerieš. Dajte ho rýchlo dolu. Zabite ho. Rýchlo, aspoň jeden. On skočí k nám. Guardian. Sú tu. Už sú tady gardieny. Nevadí. Ja hovorím, Guardiany na 50. Je primary pre jammerov. Papier je primary pre jammerov. Či je to bublina? To som sa presne bál doriť, no nevadí. Rapír je primary pre jammerov a pre DP zlodia, ak nem vedia dostať. Rapír je primary pre všetkých, pre celý Ivor. Tak, začínam triáž. Je tam Falcon. Fénix je tu, hýbte sa, všetci sa hýbte. Dobre, Fénix žiari, no tak pôjde po Psyk je to na tebe, ty si povedal, že udržíš. Oni tí Guardiani sú daleko, to ich nevycúcam, aby som bol pri Psykim tak blízko. Nevadí. Fénixe běžte. Když ho vycucáte, tak ho nebude moc zapnout znova toto. Fénix je v CG? Neutery na Fénixa. Letí. A co zbytek? Musíme to udržať s tým, že zabijeme Fénixa, uvidíme ako dopadne. Takže všechno do Fénixe. Ale inak je ich tu podstatne viacej ako bolo u nás. Tak to je klasika. Tak ďakujem pekne, bol to asi blbý nápad. Kelly nám padol. To nevadí. Co je primárka? Primári pre DPS zlodej je Fénix. Psyky ty mi asi kam nedá, že? Já zločím, jestli přiležíme. Jasné. No aj tak sa 20 do mňa. Primary pre DPS zlodej je Fénix, dúfam, že niekto máte omy. Snaží se sestřelit Nestora, musím to najít zatím. Už jsou u tebe. Už to... To neviem, Sigi, ty si povedz, či to udržíš alebo nie, ak to neudržíme v rýchli. Kto to umrelo? Bylo nejaké. Fenix klesá, mám koukám. Píšte, kto ste dole, píšte smrti. Podcastujte si, koho lopne Fénix. Se Poznu snažím toho. točit kam mezi zabíjení teda. Tyjo. Potřebuju... Brodka. Jo, točím. Hýbte sa. Pozdě broadcast. Hustý. Zdrej sem, zdrej. Jseš venku, zdrej. Pepík už si moc daleko ode mě. John je primary. Ktorý? Už jsem v podu. No uteč tím vejcem. Proč nezdráš? Ty vole. No toto, Sigi, ty toto som osral. Já tě nevidím v teflíke, musíš broadcastovat. Som broadcastol dvakrát vodu. No, ale až jsem chtěl letu, tak tu... Tak ty řekneš John primary a broadcast je za 5 vteřin. Fenix je suchý. Všechno do Fénixe. Všetko do Fénixa, všetko do DPS do Fénixa. Koho lopuje ten Fénix? Vydejte si, koho lopuje. Vem si ze Sigiho nějakou loďu, ne? Já tam mám jenom... No, ja letím preč. Ondro, máš velenie. Obíde z oného a bude ho držať Guardiani, že? Nevidie, nestihne to. Stále je suchý, Všechno do něj, všechno do Fénixe. Neutujte Guardiany, jestli máte. Heltujte Guardiany, držte 2 neuty na Fénixovi, na jeden neut na Fénixovi každý. To. Je tam bublina? Je tu bubla. Jo, je. Sigi mám asi tenel, tak ja len pre istotu. Jo, jasně. Koho má Fénix, více ne? Nie. Korada. User left your channel.
A Loki ma webujú už, budem asi za chvíľku Fenix pôjdem. stále suchý. Tu na tom Fenix určite. Paste ho, paste ho. Má tak 3/4 štítu. Má ti do toho Fenixu, áno? Áno, aj ostatní myslím. Mám Scram, Point a Web a Fake. Poď sa okolo neho. Ja hýbem sa s ABčkom. Tam je hyena, tam sú weby, ja to som zvedavý, že to bude ťažké, no. Si mimo dosah Pepiku, ste 18 zemí. Potreboval by som kap. Ma to vravel, Som no. primary asi všetci. Phoenix bez štítu. Dobre, Máte, super. Vidíte ho. Jeďte ho. Jejte ho. Som že blbý. Zabijete Fenixa, tak máme šancu. Rátajte s tým. Skáčem tam s Proteusom, serem na brata. Ziggy, pribuň target. Fenix je User joined plnej. your channel. Jak plnej? Má plný kartas. To je blbost, nemůže mít plnej. Nemůže, ne, to se splet. A Soráč na jiného země. Ježiš, Hele, nestraš. Kontrol. Fenix stále prázdnej. User Fenix je left your primary channel. pre všetky DPS, lode John je späť. Fenixovi zbýva 55% armoru. Strieľajte, všetko na Fenixa. 50. Zabite ho aj keby čo bolo. Archon, Doriti, Fenix je mimo siege. Jsou ve statice sami a Vark To ne, dobre, to je... No je to zlé, ale je to až také zlé. To neudrží. Jak doletí Archon, tak ho vycúcať. Neutujte Guardiany. To neudržia. To neudrží ten Fenix. Zavřeli si díru. Toho ne, to nedajú. Nemajú taký oni. Fenix jde dolů. Guardiani jsou daleko. Ale Guardiani Fenix, sú ja ho hrozne držím, ďaleko. ale pozor, Fenix nie je v siege, ale dobre, nevadí, dávame Jak ho. dopadl? Všetky pointy na Fenixa, pointy a scramy na Fenixa. Archon je ve Varku. Riti, to není možné. Tak to sme v hajzli. Měl to chyt. Overhit na Fenixovi, kompletný overhit na Fenixovi. Všetci overhit na Fenixa, okamžite overhit na musí umrieť, kým doletí Archon, nech mi v Riti. Overhit. Rozkazom. Hlídejte si, ať neskočíte, jo? Bacha na to. Overhit na Fenixovi, hituje štruktúru. Ak to stihneme, kým doletí Archon, dáme to, ak nie, sme v hajzli. Overhit na Fenixovi, všetko DPS-ko. Je na struktuře. Tak jsem bez baterek. Ok, už můžu špatně. Guardiani ho držia. Pomalu padá. Vypnite overhit, nestihneme to. Nevadí. Všetko DPS na Fenixe stále. Archon je, ale neutíná Archon. Archon je tu. To Riti, Neutíná Archona. DPS to zůstane, ať zůstane na Fenixe. Pokud budeš mladit do armoru štítové lodi, tak Archon ho chce vykapnout všechno na... Môže repitnúť, je blízko ten Archon, vieš? Nevadí, ale nemůže to... Dobre, všetko DPS na Fenixa stále, hádam to, no neviem no. Áno, začnite neutovať Archona okamžite ako pristane. Sigi, kap. Primary, mobil depot je primary okamžite. Nie, netreba všetci, traja ľudia na mobil depot. Posílám Pepiku, ale nestíhám. Gamon Rozbite ten depot, Jo? to stihneme, rozbite ho. Jdi dolů, depot. Nech nemôže Archon depiknúť. Dobre, ešte kúsok. Pomeň, depot. Dobre, depot dole. Do Fenixa, no už ho repuje, nevadí. Neuty na Archona. Ano. Ja mám na sebe. Nemôže niekto sa postarať o tie sprosté centrum. Zkusím je to doma. Skús, lebo ja mám na sebe snad 15 centrum. nějaký, že někdo, to je trojka, já mám smartky, tady více, každý mají to. Já je zkusím, jestli je zastřelím, ale nevím, jestli... Nějaká to je trojka, pitněte smartky, nějaký proteus nebo něco a asi A zabijali Svoje drony Všetky neuty na Archona, neutujte Archona a hlasí mi ho kam. Jestli můžeš donést Valdoru. Všechny EC drony na Guardiani, pozor. Tak si nevysmátí. A někdo tak pitněte, mám smartky. Archon je kapu. Archon je v triáži? Je Archon triáži? Jo. Ano. EPS primary Archon. mobil depot.
zase sejmout. Někdo musí držet Fenix, aby neodletěl. Dobre, asi na to serem. Ondro, Ano. máš rozinku k dispozícii? Bambit vezme Valgorna, donese. Ne, Sigi, skočíme sem na Gulfara. Má. Dobře. Skočíme sem na Gulfara, nech to stojí za to. Ondro, skoč sem na Gulfara. Nech to stojí za to, fakt. Další Hej, depo. serem na nich, vytiahli ďalšiu kapitálku. Nebudeme férovi ani my. Depot jede. Fenix stále nie je v síti, tým pádom nie je nebezpečný. Sigi, ako si na tom? Hele, Barbit tak jak je nafitovaný. Tak jak je nafitovaný. Štítovej. Ano. Štítovej do Paroma, dúfam. Štítovej. ECM drony jsou mrtví, rozstřel se mi drona. Super. Kylen Helene to je primary, čiže Archon. Pokiaľ Fenix poje do CJ je primary on. Sigi, ako si na tom? Já jsem bez toho v pohodě. Si v pohode? Aj s kapom? Oni do mě nemlátí kapmánku, já mám kapu. Ten traktor, to si robí prdel, no dobre, nevadí. Držte niekto na... Pumpujú Fenixa, čiže Fenix skočí do CJ, ako náhle bude full. Ondro, ako si ďaleko? Natahuju. A nedá se vypnout ten Archon? Oni nám zavírají díru. Já vím. To musíš to stihnúť, jak to stihneš, vyhráme to. Ten depot vedle Fenixe není náš, ne? Ne, Cílím. Posílám cap, je prostě. Ničím Ondro, ten ako si na depot. tom? Střílím ten depot. Depoty, áno, ak vyhodia depot, zostrelte ho okamžite. Fenix obnovuje štíty, do Fenixa. A Neuty nech ten Archonovi, do sucha. Neuty na Archonovi, DPS-ko Fenixa. Čo som chcel? Ondro, kde si? Jde u toho Fenixe na 40. Ty vole, já nabírám barv, to je taková mrtka pomalá, sorry chlap, prostě. Uvidíme, třeba to dám, když ne, tak jsme v piči. To sme, ak to zavru, tak sme vedieť, ja tak jestli prídeme o všetko. Kolik tetrov potřebuji na zavřítí? Dost. To se uvidí. To nikdo neví. Nevadí, Ondro náš to. Hele, pokud máme tady 5 neutovacích legionů, ten Archon musí vymazat. No já nevím však. Aj, natáh se, letím. Ondro, ak sem skočíš si solo proste, tebe nebudem rozkazovať. Zmážeš Fenixa a potom vymažeš Archona. OK. Blbosť, opačne, najprv Archona, najprv Archona. OK. Archon je na tom ako s kapom. Hned řeknu. 36 ze 112 mám. To je veľa. Dobre, 2 neuty na Fenixa, 1 na Archona. 12 to už je podpíka. Dobre, Archona, full neuty na Archona, full DPS na Archona. Serte Fenixa, snad to Ondro stihne. Archona, všetci Archona. Fenixa pôjdeme, až keď bude v síti, dotedy to nemá zmysel. Brzdím na díře. Odskakuj na dopad. Ondro, skáč, prosím ťa, skoč to, zavri dieru a vyhráme to. Točíte to někdo týka? Nemám drony, Není to katastrofa. Archon je vonku z oného, z triáže, držte ho niekto. Point Archona. Z první Fenix. Držím Archona. Archon prvý, pome, Ondro ideš. Ostatní rozpointujte ten zbytek. Opointujte zvyšok, Ondro Archona. Držím na Pia. Dobre. Ondro, Archona. Jo. Pome ľudia, pome. Svine jedný sorry. Bože. Ciggy blízká, jinak ti to udělám. Archona, všetko DPS-ko na Archona, Ondro na Archona, zapni síč, ser na to, ideme na půl. Jdu. Ak si mi doletia Dizevolts, tak to dáme. Už máš zaplou síč, Ondro? Jo. Blokuju. Archon je není na síti. 50% z kapy. Archon není triáži, že? Oni mu spouket. To nevadí, to nemá šancu, to Oni si neurepuje. tam explozivku, Ondro. To neurepuje. Bacha, všetci jdou po Ondrovi, jo? To urepuje. Po chvíľku to urepuje. Já se musím přiblížit k Ondrovi, abych mu mohl potom spátkat. OK, niečo priletelo, čo to je? Proteus, dobre, v pohode. Odletěl. Čo odletelo? Proteus.
Dobre, to ma nezaujíma. Kapitálky držte. Archon je v triáži. Full DPS do Archona. Full DPS do Archona. Fenix je taký v triáži. Fenix je taký v siege. Ty vole, Ondro, no, bude sranda. Full DPS do Archona. Koho jde Fenix? Ne, Archon prvý. Ondro. Nechci vědět. Pokom jde Fenix. Po Ondrovi ide Fenix. Ondro, overhituj, keď tak proste udrž to nejak. Pampujte mě k Ondrovi. Archona, full DPS do Archona. Pome ľudia, musíme to zlomiť jednoducho, aj keby čo bolo. Pome. Hovorte mi, že to ten sprostý Archon urepuje. Sigi, máš nějaký ogry? Nemám. Mám Geka. Vole, všetky neuty na Archona, pome. Ondro, ako si na tom? Zatím mám Geka Pepika versi. 75% kapů. Pampujte mě k Archonovi, za Agnidovi. Ten kap má tak, ten tank skôr ma trápi. Tank je v pohodě. Úplně v pohodě. Dobre, musíme zlomiť Archona, len on sa repuje jak besí. 31 ze 112 Archon cap. Jo. Potrebujem kap. Musíme toho Archona zlomiť, inak to nedáme ľudia. Kap, přesně daily game a bude super. Zabírám rychlost. Blížím se k Ondrovi. Nepomôže. Ondro, ako si na tom so Sigeou? Na půlce. Dobre. A ako som tu s tankom? Pojď mi blíž k Nestorovi na kap. Už mám, už som dostal. Ondro, leď, Ale leď tak mezi mě a Archona. Mezi mě a Nida. Na Gofara se. Ako je na tom Archon? Už padá. Dobre. Ondro, žiješ? Já žiju. Ako som to s kapom? Půlce. No dobre, až nám to vydá. Já k němu doletím, já jsem to rozjel na 80 směrem. Áno, lenže on bude v siege, on je v triáži, on je v siege, vieš? Ne, tam jde o to, že kdyby se jim povedlo Ondru nějak rozbít, tak já ho můžu vidět. Koľko má kapu, Archon? Nehovorte ten karst, ja to ukapí, to nie je možné. 14. Ze 100 000. Všetky neuty na Archona, musíte ho vykapiť. Ale Bambi, který z těch chabů máš neudělat? Oba dva, já jsem to... Depot? Mě nedali peka. Kde je depot? Nevidím depot. Vedle tady. Zničte depot. DPS do depotu. Okamžite. To musíme stihnúť. Dobre. Archon je prázdný. Full DPS do Archona. Ondro, ako si na tom? Dobře. Kdyby něco už tu dost blízko No, na s kapem blbějc. Tak vypínej triáž, vypínej si. Kejm, jak to vyjde na to? Jasně, to dáme do konce triáže. Akorát si daleko, což na 9, na 8 minut. Zlomte toho Archona, máme šancu. Dávám Gamonovi zatím. Archon skoro dole s armorem. Tak už pôjde do štruktúry. No, dobre, Ondro, overhitni Gany. Overhituj už chvíli. Dobre. Vypni si overhit. Vypni si overhit. Dobre, papi, umri. Yes! Fenix primary pre všetky neuty a všetky DPS lode. Ticho. Sorry, Fenix primary pre všetky neuty a všetky DPS lode. Ondro, kľudne vylez z oného, zo siege, už sú v ríti. Budu ho vypínat. Yes! To baterky nemá. Pointujte tie trojky, vše nepriateľské, zabite kapsulu, dobre, kapsla dole. Pointujte tie trojky nepriateľské. Uklaj dole. To je ich problém. Oni budú zdrhať. Pointujte čo môžete a do Fenixa všetci. Fenix je na nule, Fenix na nule. Já jsem padl, Sigi, kap. Sigi, udrž to a Ondro, nech ho mi zabijú, prosím ťa. Neboj. Ondro, nech ťa naplní do full a potom znova siege a pomeň. Jasný. Už to, neboj sa toho Fenixa zlomíš. Ale víš co, já mám takovej lehce podíl proti ním, já mám jeden štítovej rad. Jaj, boha, svině. A hlídejte Fenixe, jestli nevyleze ze siege. Ne, Fenix je stále v siege. Ľudia, ja ich serem tie subkapy, nech im strhnú, ja chcem zabiť tú kapitálku. Držte tie trojky, ale keď odletia, drpať na ne. Samozrejme, escape route je potom do lovseku. Ja držím Lokiho Kate Držím Guardiana Galva. a klesá mu armor. Držím LT Mist Guardiana.
Dobre, to čo je chytené, to zabite. Bacha, ze siege ven, asi. Ze siege ven, Fenix. Chytát. Chytať Fenixa. Držím ho. Držím point. Dobre, Ondro, napni tam siť a dorazov, to už prežiješ. Loki drží. Loki tak držím. Ondro, zapni tam siť a dorazov. Už ti nespraví žiaden damage. Ak aj máš troška chapu, proste takú doraz. On má už dosť, ja teď do něj točím Mraky. Akorát já jsem teďkom Legiony máte skúdu, já jsem teďkom toto. To už je to v poriadku, Sigi, už je to v poriadku. Nech odletia. Napíšte good fight. Držte si někoho, dva si dopustili. Jsou daleko. Ne, mist. Držím Devotra. Ej, Ondro, Johne, poplapujem té trojky na předtím na Gofarem. Fenix neuteče. U tu nič není, nemáš čo blapovat. Ale držte něco, hlavně to bude stačit. Tak počkejte mi, všetko zdrhlo. co můžu podepsat na tom Fenixovi. Je to ještě jeden Loki a Takže ho nemám střílet nebo co? Devoter. Ne, však už tu nič není. Čekej, já jsem Dobre, se Klano. podepsal aspoň na toho Fenixa. Ať mám jakože na killboardu, ať sú. Dobre, tak počkaj Ondro, ale však on je ešte v armore, kľudne. Devo teraz chytě někdo, ďaleko je. Chytej to, co můžete. No, teď ho držím celou dobu, tak dělejte něco. Zatím ty jejich subkapy. Snažím se. Chytám Guardian Galmas. Ja ich nevidím, Dorik, sorry. Pikachu, jdi do něho, normálně ho jebej, to je jedno, když ho zabiješ, tak ho zabiješ. No jo, zastavte a ho. Drží někdo do Yo Guardian, ale to miss? Ne, tak já ho chytám a ty drží Galvas. Ne, držím ho. Ten mist mám. Vzal si Stige kapika? Jo, jedno bylo Chytajte to, inkapacitovaný. pochytajte to, čo môžete, čo zdrhne, to zdrhne. Máme dve kapitálky, ja som Pořád spokojný. držte ale toho Fenixe. Fenixa ja držím. Ten se mě nezbaví. Já mám skrém a weby na něm. Dobre páni, ďakujem za content, Akorát paráda. musíme dostat kapy potom zpátky k nám, ne? No, tu Ale je to už je sranda. věc jiná. Ale tak pozri sa, toto je PvPčkový need. Bacha, depot. On nafituje full rag oných. Depot je primary. Depot je primary pre všetky lode. Jeden Guardian dole. Depot je primary pre všetky lode. Zničte ten depot. Kdo vyhodil ten traktor? Je jejich? Nie, traktory sú naše. Chyťte Guardiana a zlomte ho, Galmasa a zabite ho. Sú podepsaný na Fenixovi. Máte niekto toho Devotera? Ten šláha strašne ďaleko. Já? Jo, to nech. Jo, Pikachu ho drží, dobré. Dobre, Ondro, Ondro zabij si Fenixa. Devoutra napřed, když je tak daleko. Alebo no. Jestli se trafíš. Pikachu, kdybys to nedával, tak řekni. Nedostřelím na Devoutra. No, Dobre, za chvíli Fenixa. přestane repovat. Ondro, Fenixa. Jo, Je dole. počkej, já ti jdu Jo, pomoct. bude dole. Myslím, že bude dole. Paráda. Vidíš to, Johne, jak moc jsem to posral? Počujem ma, Sigi. Je díra ještě zapoplená? Toto bolo tesné. Nestihne. Díra není. Voda. Podej nám ujdu, neriešte. Neriešte, to je v poriadku. Dobrý, To je super. to je good fight. Napíšte good fight do lokalu. Hyena? Balte za to na toho Devoutra. Devouter je můj. Devouter je můj. Kde tam vidia outnumber, dve kapitálky na každej strane, čo chcú somári, nech ma neštvu. Oni sem dovarpili prvý. Ale mi zase zhorelo do prasa oné, moje očo mi zhorí za každým šlak, aby trafil. Je to zavedlo to Devotra? Je Jo, takhle. Nehajte ho, nech prejde tých 150 pilákov, nech nám ho môžeme navarpiť. Presne tak. Kate, můžeš už přijít. Poprosím kapitálky a nejaké, ak máme scouty, aby leteli na Lowsec. Ktorý je bezpečnejší? Mám Astero ve feed hangáru. Ktorý Lowsec je bezpečnejší? Takže já budu prosekovat Lowseky. Jako, 0-1. Potrebujeme zistiť, ktorý je bezpečnejší. Lowsec. Musím dostat ničí, ne? No, Rahadal, tam je stanica, ale to dosť taký, akože blbý Letím na systém. low B. Ale někdo rychle přivezte Salvador. Kama. Kama ty vole. Zlou. Lowseku. Ty hlavně prosím tě, ty leď ty traktory Tak tě. to potom chlapi, ale moment, vy se lidi přivezete v lodi, která uveze všechny kapituly, takže nějaký nákladňák, jo? Já mám depot. Jestli máte mobil do toho, ale tady teď, Můžeš u Káry raketnout. Je tady Kára, dneska. Jo, to taky zabijím. A ja chcem, vidíš, už tam letím, už tam varpí. Ty ho nezabil. Padnul. Dělal se jim Londra? Někdo Já? no. Já. No vy ste chalani rýchli.
Já vůbec nevím. Neřešte jeden posralý odvis na Devoutrovi, sakra. Teď byl 130 ode mě, jak jsem ho zabil. Kdy ti to končí, Ondro? Prožektorská rychlejší. No už skoro končí. 30 On vteřin. fakt zabil. Otoč si ještě tak. Boys don't fly.